kniha o životě a cestách Krištofa Kolumba, jenž objevil Ameriku. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Modlím se k Bohu všemohoucímu, nech mě osvítí a dá mi schopnost, abych vám otevřel a vyložil knihu o životě a cestách Krištofa Kolumba, jenž objevil Ameriku a vše, co je z oné strany. Neboť on znova sjednotil zemi a učinil z ní kouli na úpatí kříže. Hlásám život tohoto předurčeného muže, jehož jméno znamená holubice a nosič Krista, jak se ten život odehrál ne pouze v čase, ale ve věčnosti. Neboť nejen on, ale všichni lidé jsou povoláni k druhému světu a k onomu protějšímu břehu, jehož dosáhnout nechť i nám dopřeje milost Boží. Thank you.
Krištof Kolumbus. Je starý, je chudý, je unavý, brzy zemře. Muž, který se s ním hašteří, je hospodský. Stařec má prádlo svého meska omotán kolem paže. Je to jeho jediný majetek. Bojí se, aby mu ho neukradl. Vybaluje své různé zavazadlo a mezi tím odvádějí jeho meska do vedlejší místnosti. Co je v této ulici? Co hledá až na dně.
Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, přijď k nám. Přijď k nám, Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, přijď k nám. Přijď k nám, Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, přijď k nám. Přijď k nám, Krištofe kolumne. Jen ze stanu jste deské majaman? Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, přijď k nám. Přijď k nám, Krištofe kolumne. Krištofe kolumne, Krištofe kolumne, přijď k nám. Přijď k nám, Krištofe kolumne. Kdo jste vy, kteří mne voláte? Já, že jsem něco objevil, ani jsem věděl. Co jsem věděl, toho bylo mnohem víc, než toho, co jsem objevil. A co je skutečné ve věčnosti, je nekonečně skutečnější, než to, co je skutečné na mapě. Překroč přehradu, překroč s námi přehradu. Překroč přehradu, překroč s námi přehradu. Travěsta barem. Nechci dát pozor. Já jsem zde. Nechci dát pozor, co říká a co dělá. Neboť já mu stojím v ruku, aby se zastával práva soudnosti. Překročil jsem přehradu. Thank you.
ty čtyři divoké modly, jež neustávají hájit své malé zavazadlo zájmů a známostí, poznáváš se znova Kristofe Kolumbe. Jsou to závist, nevědomost, ješitnost a horší všech ostatních, lakota. Žádám o slovo na obranu španělského krále. Nejde tu povídce o krále španělského, ale o všechny panovníky všech říší, o všechny úřady na šachovnici státní moci, kterou genius ruší. Kdo by byl pro Kolumba, kdy učinil víc, než Ferdinand Isabelou? Kdo by byl jmenoval místo králem a admirálem tohoto neznámého člověka, tohoto dobrodruha, tohoto míšence? Kdo mu svěřil své námořníky, své lodě a své peníze? To malé hnutí důvěry jim míšenec a blázen oplatil celým novým světem. Ha, vždyť ani nevěděl, co vlastně objevil. Věděl jsem toho mnohem víc, než tušíte. Odhodláváš se tedy k tomu, že promluvíš? K tobě se obracím, Kristofe Kolumbe. Ty ničemu, podvodníku, snílku, lháři, buřiči, nadsti utráči. Proč si odvedeš Španělsko od jeho úctyhodných tradic? Od jeho poslání? Proč si je přitáhl k onomu druhému břehu? Proč si přišel vyrušit Evropu z její každodennosti? Nezasloužil jsi, abys byl jen vržen do okovů, ale abys byl zastřelen! Všechny jeho vady, jeho bludné představy, jeho lži, jeho pochybnost, jeho žárlivost, jeho sobectví, jeho pohrdání tím, co už objevil, na účet toho, co ještě nenalezl, to vše jsou jen vady, jež mají chudý původ v lásce. Když je člověk vydán na pospas lásce, kdo by ho odsuzoval? Jaké lásce? Ano tak, jaké lásce? Tak jaké lásce? Mé jméno je vyslanec Boží, nosič Krista. Mé první jméno je nosič Krista. Mé druhé jméno je všechno, co je světlem, co je duchem a co má křídla. Jak jistě víte, Kristof Kolumbus často předstíral, že je vznešeného původu. Cítil jsem se být králem a synem krále. Pravda je, že byl synem janovského dárce. Pohleďte na něj, otcově domě. Jeho matka je tam tež. Jeho bratři. Jeho přátelé. Jeho sestra. Jeho černoušek. Jeho bába. Yeah.
Kristofe. Pojď se podívat na svůj domov. A ten krásný přístav Janovský. Okrouhlý jako pohár. Plný jako krásná zbývající ústa. Plný lodí a lidské činnosti. Skvělý a rušný svým obchodem s východem. Lidstvo je třeba zjednotit. Dílo Boží je, že třeba dokonat. Ano, tuto zemi již ti Bůh dal, jako jablko v ráji, aby si ji vzal mezi prsty. To je tvým otcem a tvou matkou. Jsem star, ale v žilách cítím stále týž plamen, totež nadšení. Co mne zdržuje, co brání mému odplutí, to není má rodina. To není má vlast, to je můj nepřítel. Abych ho udupal pod nohama. Amen.
se svatřím. S Bohem, matko! S Bohem, ty uzavřené moře! Pro mne je širý obzor západu. Tebe pozdravuji, oceáne. Jak dobré je to vdechovat tě. Jak dobré je to být s tebou. Cítit tě na tváři i pod nohama. Tak daleko, jak je možno jít, tak daleko půjdu. Půjdu i tak daleko, kam už není možno jít. Zde jsem na poslední hromádce kamení, směrem k západu. Záleží, že zemře, jen když mi odpoví. Synu moře, odpověz mi, slyš ne? Slyšíš ne? Je nějaký druhý svět? Je nějaká druhá země na západě? Starého Atlasa, na západě světa, na své strany Herkule, je země zvaná Arína.
Jak dobrá je země koule sevřená mými važemi. Jaká to krása, ta cesta k západu. Kdo mi dá všechno to zlato tam v dáli, abych do něho zavozil ruce? A jak dlouho ještě budu otálet, než se vydám za voláním slunce, jež mě vyzývá, abych se pustil za ním. Místo, abych se vědně podloukal z přístavu do přístavu a sbíral tu a tam svou potravu po způsobu mořských ptáků, kdy už se konečně vypravím přímo touto královskou cestou. Kdy položím ruku na Indii, kdy přejdu od jednoho světa až k druhému, tento purpurový koberec, který mi sklánějící se slunce prostírá pod nohy. Krištof Kolumbus se navrátil do Lisabonu. Jeho návrhy setkávají se všude jen s pochybovačností a výsměchem. Dá se do obchodních záležitostí. Stává se podílníkem jistého loďařského podniku. Ožení se, jeho podniku se ovšem nedaří. Promarní věno své ženy. Nyní stojí před obchodní komorou v Lisabonu, kam si ho dali pozvat jeho věřitelé. Krištofe Kolumbe, dobyvateli moře, Krištofe Kolumbe, stopovateli slunce. Krištofe Kolumbe, páne všech pokladů západu, Krištofe Kolumbe, pokrývající zlatem a drahým kamením, ech bankrotáři, ech nuzáku, ech lalo! Mapami a starými knihami. Je lépe vyžírat doma vplyv a pokoji peníze svého kána. Opředá, Krištofe Kolumbe, holuby nejsou kačeny. Je lépe zůstat doma jako holubu své holubice. Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe. Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe. Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe. A peníze. Peníze mi nechybí. Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe! Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe! Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe! Zaplať dluhy! Zaplať dluhy! Zaplať dluhy, Krištofe Kolumbe! Peníze vám nemohu dát. Mohu vám dát jen zlato. Všechno zlato zapadajícího slunce vám dávám. Je to vládne! Nebo ne? O to jde. A o nic jiného. Všechny mé plány jsou připraveny. Zde mám list velkého učence z Pizy, který se mnou souhlasí. Zde mám notáci o věřené prohlášení jeho námořníku z Palozu. To je jediná vyvítka na to, abyste se dostali k svým penězům. Španělský král právě dobil Granady. Žádný na svého portugalského bratra, který teď moří sítí vyrval takový úrobek. Portugalsko mi nepomůže. Je už nasyceno. Pokud jo, Portugalsko, pardon. Až se z toho dáví! Zde mám list svatého Františka pro španělského krále. Co by to pro něho bylo, kdyby trochu něco riskoval v tomto velkém dobrodružství? Kdyby mi dal několik ubohých rodic? O to jde a o nic jiného. To je jediná výhlídka na to, abyste se dostali k svým penězům. Proto také vydáte peníze mě. A ne já vám. Je to zlé. Je to zlé. Je to zlé. Ale je to jediná věc, kterou ještě můžeme zkusit. Je to zlé. Je to zlé. Avšak lépe učinit malý pokus, než ztratit všechno. Je to zlé. Je to zlé. Je to zlé.
zlé. Je to zlé. Ještě peníze, ještě peníze, ještě peníze. Avšak je lépe učinit malý pokus, než ztratit všechno. Je málo vyhlídek, je málo vyhlídek, je málo vyhlídek, ale je to přece jen jedna malá vyhlídka. Řeknu vám hned, co si myslím. Je lépe učinit malý pokus, než ztratit všechno. Je lépe učinit malý pokus, než ztratit všechno. Tyto zde, které vidíte, jsou dvořané, vojáci, učenci. Vám pak se ukládá, abyste mluvili místo nich, prosím. Abyste mluvili místo nich. Prosím o audienci u krále Španělského. Čeho byste se, můj pane, chtěl dožadovat po králi Španělském? Ničeho se nechci dožadovat po španělském králi. Ale já sám chci něco darovat. Muslim byl zahnán. Granáda dobytá. Celé Španělsko od Pyrenej až po sloupy Herkulovi náleží králi španělskému. A vy přicházíte něco nabídnout k tomuto králi španělskému. Tvrdím, že Španělsko je příliš malé pro jeho veličenstvo. Thank you.
Nech si tento prsten pro svou ženu, Krištofe Kolumbe. Tímto prstenem si zasnoubím celou zemi. Vy jste tedy ten, kterého nazývají Krištofem Kolumbem? Já jsem holubice nesoucí Krista. Vy jste tedy ten, který chce dosáhnout Indie tím, že popluje k západu? Já jsem byl vyslán, abych znova sjednotil zemi. Naše vlast vám tedy nepostačuje? Nemám jinou zemi. Nemáme jinou vůli zemi než vás Boží. Nestojí-li psáno ve svatých knihách, že ten, kdo hledá tajemství Boží, v něm zahyne? Bůh v ruce mé se vydal za hledáním Boha. Země není kulatá. Já však říkám, že země je kulatá. Nebojte. A dokonalá. Nebojíte se, že se mýlíte? A člověk se nemýlí, když sleduje slunce. Povězte mi, nechcete se dostat do Indie? Do Indie. A to je jen, co by člověk ruku natáhl. Což Indie není na východě? Ano. Je za mými zády. Když je tedy na východě, proč ji chcete hledat na západě? Tento mladík je velmi rozumný. Chci-li do Murcie, nahledám cestu do Badachózu. Výborně. Prosím o audienci u krále španělského. Jeho veličenstvo je zaneprázdněno státními záležitostmi. Přijďte později. Já jsem holubice v jeho ruce. Jakmile otevře ruku, vydám se na cestu. A z neznámého břehu tam dáli mu přinesu zelenou ratolest. Přijďte zítra. Zítra mañana. Poklona vaší vznešenosti. Přijďte zítra, Krištofe Kolumbe. Máte peníze? Ano, mám trochu peněz. Když se člověk dostane k jeho veličenstvu, je tu mnoho dveří. Mnohé se musí otvírat, mnohé zavírat. Dám vám tolik peněz, kolik jen mohu. Trochu peněz na to, aby člověk dostal od jeho veličenstva celou zemi. Jen bych rád věděl, proč děláte všechen ten rámus. To je nesnesitelné. Neprohlásil Krištof Kolumbus právě nyní, že je země kulatá jako jablko? A co? Právě jsem chtěl přátelům přečíst dopis, v němž píše, že je jako hruška. Že jenom stačí vylézt na stopku, aby člověk našel pozemský ráj. To je k smíchu. No tak, no. Šup. Thank you.
jsem, o Bože můj, splnil svůj úkol a nebylo by spravedlivé, abych ještě dále žil. Zasnoubila jsem Kastilii a Aragonii. A my oba, já za Aragonii a Ferdinand za Kastilii. Společně jsme se udali Španělska, abychom ti je odevzdali. Co ještě požaduješ? Není-li na tom dost? A není-li už čas, abych uposlechla onoho tajemného hlasu v hloubi duše i těla, jenž mi říká, že už je čas, aby Izabela přešla na onu stranu k tobě. Neslyším žádnou odpověď. Neslyším ono tiché ano, jemuž mé srdce přivyklo. Neslyším. Mluv, Hospodine, neboť tvoje služebná poslouchá. Naslouchám. Papa tu je!
slavná scéna z Pouly námořníků. Objevila jsem ji před přídou. Prohlašuji vám,
Kdyby to záleželo na mě. Přál bych si mít tak na cestě, že by návrat už byl nemožný. Když se nenapaží, že se konečně už plání. Ty už konečně probluji na vždy. Ano, prohlašuji vám. Když by to nezáleželo než na mě. Nikdy byste nespatřili, jak se před přídou zjevuje země. Je třeba shromáždit velitele a starší. A co říkají velitele a starší? Říkají, že není odvahy proti Bohu. Co říká Martin Alonso? Říká, že je třeba navrátit se. A Martin Alonso, že ano? Je dokonalý námořník. Martin Alonso je pravý Španěl. Nejen, že je to pravý Španěl, ale je to také dokonalý námořník, který strávil celý svůj život na plavbách. Žádný neodborník, žádný dobrodruh, žádný z těch papírových plavců, kteří nedovedou ani šít na mapě, ani vypočítat ascenzi hvězdy. Máme k němu důvěru. Co se konec konců já, když máme důvěru Martina Alonza Pinzona. Strach máte! Ale kdybyste věděli to, co vím já, měli byste ještě mnohem více strachu. Co ještě? Včerejška Busola se pobláznila, točí se jako čerda, už pro ní neexistuje žádný sever. A jedno, co jsem říkal, už není nic. Zlatá pado, spalozu, smiluj se nad námi. Krabičku do moře. Hodil jste Buzolu do moře? Zbývá mi slunce! Admirále, prosíme vás na kolenou, abyste obrátil lodi a plul zpět. Prosíme vás. Ale což ty sám si netekl, že vy všichni velitelé starší i mužstvo jste téhož názoru? A že je třeba navrátit se? Je třeba navrátit se. Je třeba navrátit se. Je třeba navrátit se. Kdo vám však brání, abyste se navrátili? Jen já. Je tedy jen tento jediný člověk, který se mnou dále. Kdo vám zabraňuje hodit ho do moře? Vrháme se na kolena. Zaklínáme vás, abyste obrátil lodi a plul zpět. Nerad vítám už na kolenou. Kamarádi, vrhněte se na kolena a zaklínejte admirála, aby plul zpět. Člověk se zdravým rozumem nemůže se přece tak šíleně plavit nicotou. Kamarádi, zdvihněte se. Dívám se na vás. A musím říct si, že ve mně vzbuzujete hluboký soucit. Je třeba navrátit. Znáte mi, že jemu jste svěřili svůj osud? Známe ho až příliš dobře. Vy psi! Váš život a život vašich ženských dětí mi nestojí ani za pomerančovou slupku. Dáváme dík vaší pozornosti. Zvíte si třeba všichni. I kdyby žádného z vás nepřivezl zpět, to mi to jedno. Víme to. Pacovice, i kdybych chtěl sám zahynout, všechny kletby měly na mne padnout. Jen to kvůli se onoho druhého břehu, k němu vstavil. Budu děkovat Bohu. My mu děkujeme s vámi. Ano, je potřeba děkovat se mnou, že jsme se takto vydali na cestu. Sněž se už nikdo z nás nenavrátí. Ale my se chceme navrátit. Je žalostné se, že ty ubohé děti jak nevýbojí. Ale pověste mi, kdy volí Španělsko? Něco sladkého? Admirále, nemluvte nám.
vám o Španělsku. Tak má je Bůh! Jeho ten osvěžovatý smrát. A co říkáte o sudních Balkazáru? V granatě je 70 kašen, ale žádná z nich nemá stejnou chuť. Admirále, jste tady představitelem krále, ale trpělivost má své meze a budu nucen vrazit vám tento meč do těla. O melouny z Vega de Murcia, o granátová jablka z Chaenu, o jasmusové rozny z Triany. Já ti jich dám ochutnat, ty janovský pse, ty maurský krejčíku! Já nepotřebuji hrozny. Mně se tu totiž líbí. V tom kraji žízně a nasoleného hovězího. Zastrč svůj meč do kopy, můj synu. Jste ze železa. Nemáte hlad na žízeň jako my? Já toužím jen po moři. Palačním jen po vůli boží. Dostali jsme se do strašných akutí. Což teprve kdyby znal muže, který je mým pánem? Já nedělám nic, než ho poslouchám. Kdo to je? Okešný nebesa nikdy nedala poznat toho tyrana nespravedlivého a nemilosrdného. Jak ho nazýváte? Ach, je co lišme. A jednoho dne znesu proti němu žalobu před Bohem. Když jsem byl v Janově, nemyslím, že bych byl raději zůstal doma u svých lidí. A když jsem byl v Lisabonu, nemyslím, že bych se byl raději kochal pohledem na svou drahou ženu a jejím laskáním. On mi však nedal pokoje. Kdo je ten? A doblekl mne až sem! Jak se jmenuje ten nelítostný a krutý člověk? Jmenuje se Krištof Kolumbus. Znáším proti němu žalobu před Bohem. Senore, místo, abyste se posmíval. Admirále, místo, abyste se posmíval, měli byste odpovídat tomuto muži, který mluví jménem nás všech. Odmítám. Zaklínáme vás, abyste nás nedoháněli soufalství. Odmítám. V tom případě vyslechněte naše podmínky. A to ty city zůstanu samojediným pánem lodí. Po ty city zůstanete samojediným pánem lodí. To stačí. A jelikož jsem teď samojediným pánem lodí, oznámím vám hned své rozkazy. Kolik vody říkáte ještě zbývá? Na měsíc za přidělu jedné sklenice na osobu a den. Napíte se toho, hráči, víte, kdy tady mám. Kolik peček sucharu a hovězího ještě zbývá? Dostatek na stejnou dobu. Otevřte to a dejte to všechno po sámce. Učiníme tak, jak by nám dáte znamení. Oh.
Thank you.
poslechněte tanec tuto hory. Pod rásavém výbuchu bubnů a dlouhé podivné píšťaly se šest mužů, kteří leželi stočeni na holé zemi, náhle jeden po druhém zvedá jako slunečnice. Ne jako slunce, ale jako slunečnící z vodních lotosů a každému vztyčení odpovídá stále temnější a zadržovanější úder bubnu. Dokud se náhle tryskem neblíží, závratnou rychlostí prvního slunce první muž, černý kůň s nahým mužem, úplně nahým panickým na hřbetě. Krvavé koňské maso se vzpíná a vyráží kruhovými meandry vpřed, zmocuje se jí šílenství a bez odechu se točí na vrcholu své skály, dokud šest mužů dokonale neuzavře kruh kolem šesti křížů. Nože nejvyšším smyslem tuto hory je zničení kříže. Jakmile dokončí obklíčení, vytrhnou kříže ze země a nahý muž na koni zvedá obří podkovu zakalenou v ráně plné vlastní krve. Na sebraný měsíci Paula Teodela, opět objevám živiska, se nacházela ve 13. měsíci těhotenství. Kněz svatý muž kráčející právě okolo
nesebral a na novou vyložil. Byl jsem v skutku neobyčejně šeredný. Včasnou náhodou jsem neujala vyhladovělá vlčice, jež právě dala život Anně Marii Pilšové. Jsme tedy věkem zcela dotujní. Což je ostatně v naprosté shodě s ústavnou relativní teorií simultanity. Vyrůstal jsem do obdivuhodné tělesné slabosti a cudnosti, avšak zůstával jsem stále stejně šeredný. Třeba, že ukrášlen nesoudským ochlupením, nicméně velmi vyvinutý. V 7 letech jsem začal docházet do centrálky. Skončilo 3 roky později, ve 42. rozrušen zajímavá hydrodynamikou. Dále se má fyziognomie začala přetvářet předobrazu Štěkana Hnusína, potud tedy na jméno. 9. dubna 1961 jsem odmítl ošetřit prostřelenou nohu Janě Brejkové, protože se na mě mlčky vyčítavě dívaly. Měřím 183 novoso, moc toho nenavážím a místo klíční kosti mám na kůži předělané kování. Celé pochromované, asi centimetr tlusté, jen se blíží. Nesmírně miluji ranní koupele ve volných solích, přičemž vodu z vany pak vypouštím dírou, kterou do ní prolezím. Nade vše ostatní kladu díla Borise Diana, Amálie Kutinové, Smilstvo všeho druhu a nerez příbor se střenkami s ažurou, nikče vždy pro štěstí mezi dvěma foliemi z plexiskla po jedno vycpané slunečko sedmitečné. Na dalších místech následuje hudba z New Orleansu, Duke Ellington, Maruška, Kolbaba, Tom Bates, Metalová ledová horká čokoláda a bruslařské boty, jejichž ostří se udělí vedví, abych mohl snadně měnit směr. Nesnáším Paula Claudela. To už jsem říkal. Ostatně je pěkné to říkat a proto jsem o něj nikdy nic nečetl. Dvouboří se stávám jasnějším, život mě upoutává. V takových chvílích jsem nedotknutelný. Praštím sebou na postel, protahuji se a dřímám sílu. Jak sami vidíte, mám pohnutý život, avšak jsem připravený začít znovu. No, Adrian, no, je Adrian, ne la pia, comme me, ne la mal, forza me bien négal, avec mes souvenirs, je arrive libre, mes chagrins, mes plaisirs. Bez banke. No, Adrian, no, je ne regrette rien, car ma vie, car mes toi, aujourd'hui, se comme avec toi.
řídím se svým vlastním zákonem a nemám závrat. Abych na každému, koho stane proud, ve který jsem se proměnil, utonem v něm. Hledám zlo a dělám zlo. Nedokázal bych se postavit do cesty síla, které hoří nedočkavosti, až do mne vtrhnou. Čím se od sebe liší zločiny v životě a zločiny na dílu? V životě se víc jedná a míň mluví. Na divadle se dlouhatánsky řeční nese udělat docela mrňavá věc. Nože dobrá. Já obnovím rovnováhu. Obnovím ji na utraty života. Příliš dlouho jsem žil stranou vás všech. Vím, že mnohí z vás nepokládali za mrtvého a řekl tam to. Radovali se z mé smrti. Přijal jsem všeobecnou nenávist. A sám sebe jsem někdy pojímal jako mýtus, kterým jsem se stál. Dnes jsem se stoupil mezi vás, abych vám sdělil, že mýtus Čenči skončil. A že jsem pevně rozhodnut proměnit svou vlastní legendu ve skutečnost. Omatejte ty toudy a řekněte, zda byly stvořeny pro život v tichu a rozjímavém ústraní. Vzpomínám, když jsi dobře hrabě, shromáždil jsi nás po slavě osobní událost. Shromáždil jsem vás proto, abych potvrdil nevýhradu legendu. Nyní vám položím otázku. Jsem člověk schopný páchat zločiny, které se nepřipisují. Odpověz ty, kníže Korna. Když se na tebe tak dívám a myslím, že tě rozumím, odpovím ti, že všichni, jak jsme zde, máme ke zločinu stejně daleko. A teď přesně to jsem chtěl vysvětlit. Nikdo z nás, jedni jako druzí, nevypadáme na vrahy. Domnívali jsme se, že jsi nás shromáždil pro svatou věc. Může být něco svatějšího, než to, co přináší radost mému otcovskému srdci. A potvrzuje, že Bůh mě přebohatě vyslyšel. Vyslyšel tě v čem? Mám syny, kteří neustále sužují na otcovské srdce. Bertrand, to stalo něco strašného. Ale ne. To by nemluvil tak cynicky. Vezměte Beatrice tyto lístky a přečtěte je matce. Ať potom ještě někdo řekne, zda nebesa nejsou se mnou. No tak vezmi a podívej se, co jsem udělal pro tvé bratry. Co pak nechcete pochopit? Že moji vzpůrní a neposlušní synové jsou mrtví. Skončili. To není pravda! Maminko, maminko, otevřete oči. Nebe by muselo puknout hrůzou, kdyby to nebyla lež. Ať mě plesk boží na místě zabije, jestli lžu. Na prvního se zřítila klenba chrámová. Zůstala jenom rozplácla mrtvola. Druhý zašel rukou žárlice. A teď, ať mi někdo řekne, zda prozřetelnost nedrží se mnou. Pochodně, pochodně, pochodně na cestu. Odchází. Počkejte ještě. Ten šprýv je trochu silný. A je to jen komedie. Ha, toto víno není komedie. Kdo z vás mi zakáže věřit, že piju krev svých synů? Byl bys šílenec, kdybys nebyl k smíchu. Odejdeme všichni. Chci věřit Čenči, že se ti to jenom zdá. Přibýjme za úsledniny! O, bože, Siri,
Vysvěď otcovu kletbu, odvedl tu všechno a zelbu. Andro, vezmi pohár tého polova. Se nenajde nikdo, kdo by mu vedl do tváře jeho hanebné řeči. Svátila jsem místa! Nebo odsud nikdo. Než otevřete hubu po tom, co se zde právě stalo. A ty se měj na pozoru. Měj se na pozoru, aby Bůh nevstíne vtisko synům do rukou zbraň, až k němu dolehne kletba špatného otce. I když se dáte všichni dohromady, nebudete mít dost sil. Já teď chci zůstat sám. Neodejdeš, dokud mne úplně nepochopíš. Otče! Odstup ode mě, bezbožný člověče. Nikdy nezapomenu, že jsi byl mým otcem. Ale zmiz! Nedáš svému otci pít. Tvůj otec žízní. Zmije už neutáč.
Cez! Zbývá už jen jedna jediná stránka. Jsme znovu. Svému pánovi, že bych mu já, Krištof Kolumbus, admirál západní Indie, byl velice vděčen, kdyby mi počkal několik dní. Vím jen to, že můj pán říká, že musíte zaplatit účet. Když jsem vyplul na svou první plavbu, námořníci mě chtěli zabít. Ale já jsem je prosil, aby mi dali 3 dny. A oni mi ty 3 dny dali. A já jsem objevil nový svět. A já tě teď prosím. Tvého pána prosím, aby mi dal 3 dny. Zavolám. Čeledi mi říká, že tento nechcete platit. A vezměte si tyto řetězy, chcete-li. A co bych tento měl dělat s tím starým želem? Je to jediné, co mám. Povídá se, že na západě z toho by byl zlat. Povídá se, že tam na západě je zlato i ve vodě. Proplouvalo mi mezi prst.
Zbývá tu ještě váš zmetek. Příteli, neber mi dneska. Musíte mi tedy zaplatit. Poslyš, zaplatím ti. Zaklínám tě však, neber mi dneska. Zůstal jsem úplně sám. Všichni mě zavrhli. Nezbývá mi už nic jiného než toto ubohé zvíře. Tento dobrý kamarád, který se mnou nehádá a činí vše, co mu říkám. Nezaplatíte-li do zítřka. Seberu vám dneska. Oh, Krištofe Kolumbe, proč jsi mě opustil? Kdo říká, že zblázne nebo co? Už není Krištofa Kolumba. Už je tu jen ubožák. Na loži ze slámy. Chudák, který prosí, aby mu nebrali posledního přítele. Ano, aby mi nevzali meska, mého ubohého meska. Na těch několik hodin, které ještě mám žít. Jsem tady já! Slyším tě? Ano! Ty jsi mě opustil! Ty jsi vešel do slávy! Poslyš mě, tam, kde jsi ve slávě! Já tady umírám, na ubohém loži se slámy. A ty mi ani nemůžeš pomoct, aby mi nevzali toto ubohé zvíře, mého jediného přítele. A to jediné, co mám. Opět se s tebou spojím. Přicházím k tobě. Zůstaň s námi, Krištofe Kolumbe. Zůstaň s potomstvem, v němž náležíš. Můžete něco učinit pro tohoto starce, který tu umírá sám a opuštěn? Můžete učinit, aby mu nebrali meska? Nemůžeme. Když nemůžete, popřejte mi, abych se s ním spojil. Popřejte mi užít této odměny, kterou jste pro mne schraňovali. Nemám už s vámi co činit. Když to Kolumbe, odpust nám. Bůh mě již slitování se mnou a země nech pláče nade mnou. Začíná znova ve světle a zjasnění. Což nevidíte, že se všechno stalo čistým a bílým. A že všechno je jako malováno zhuštěným světlem na světle, jako když se vzduch zhuštuje vínovatku. Nestojím sám, nebudete jeho děti. Nevstoupíte do království nebeského.
jen my sami jsme mrtví. Jsme páchnoucí na poli. Zůstává mu mezek. Není to správné, aby si tento člověk ponechával ještě něco pro sebe, když mu patří blahosklonnost a věčná přízeň jeho paní. Není-li to dost velký poklad? Není-li to dost veliká odměna? Nechť mu vezmou to zvíře a nechť mě sem bez odkladu přivedou. Na tom ošklivém zvířeti chci vejít do království, jež pro mě bylo připraveno, a k němuž mi Krištof rozvinul pod nohama tak nádherný koberec. Thank you.